Takže vás zdravím, tady opět Vlasáč a dneska po velké době se podíváme na téma, který mě po rozhovoru s mými blížními napadlo, a je to téma skalské poezie. Dostal jsem totiž k svým narozeninám tuhletu dvoudílnou fantastickou publikaci o skalské poezii v rodových ságách. A je to zhruba 2000 stránková publikace s kompletní tvorbou takových velikánů, jako byl Egil Skallagrimson, Grettir Asmundarson a Gisli Surson a podobně. Jejich tvorba je velice dobře známá, dodnes citovaná. Samozřejmě existují tady spory o původnosti, jestli skutečně pochází z 10. století, ale nakolik jsem měl možnost prohlédnout si kritický komentář, tak se vesměs jedná skutečně o dílo poměrně starý. To znamená, že i kdyby nevzniklo v jejich vlastních hlavách, tak by se mohlo pravděpodobně jednat opravdu o tvorbu starou zhruba 1000 let. To je fantastický. Důvod, proč mě to zajímá tohoto téma, je to, že, a to není moc dobře známý, jsem se sám skalské poezii věnoval, sám jsem ji překládal, sám jsem ji skládal, je to už třeba 10 let zhruba. A chtěl bych tady načrtnout takovou jako zajímavou, vtipnou věc, která není moc dobře známá a která by mohla přiblížit vůbec, o čem se ve skalské poezii bavíme. Skalská poezie, a to zejména ta nejvznešenější, ta nejhonosnější, opravdu, která se nazývá, nebo která je složená v metru zvaný dvorský metrum, určená pro panovníky, určená pro opravdu smetánku společnosti, tak má jasné náležitosti, je tvořená slokama, každá sloka je tvořena 8 krátkými verši, přičemž každý krátký verš má 6 slabik. Problém je ten, že průměrný staroseverský slovo je dvojslabičný, obvykle existují i tříslabiční, zatímco průměrný český slovo je spíše tříslabičný, takže se to opravdu hodně špatně překládá. A řekněme, že takovým pojivem nebo takovým střevem všech těch strof jsou takzvané kenningy. To jsou básnické opisy, které jsou dvouslovný, samozřejmě existují i jednoslovný a pak existují ještě taky speciální kategorie, ale to je vedlejší. Typickým kenningem, typickým dvojslovným opisem v podstatě může být úplně cokoliv. Kenning je nevyčerpatelný způsob opisu, který je známkou originality. Každý básník si vymýšlel svoje kenningy, nesměli se kopírovat. Víme o jednom skaldu z 10. století, že okopíroval kenning a do konce života si nesl přímý kaziskald. Opravdu byl to takový trademark raného středověku. My všichni známe v češtině, řekněme, kenning jisté formy, a to je třeba Kora v pouště. Všichni víme, že to znamená velbloud. A co bych vám dneska rád představil, nebo jak bych vám rád kenningy představil a celkově tu poezii, tak to je formou toho, že se podíváme na kenningy, jak by se dal dneska konstruovat, jak by kenning zněl, jak by šlo použít kenning v současném světě. Samozřejmě pokusíme se teda vzít primárně slova dvou- a trojslabičný, a je důležité na začátek zmínit, že prostě celý koncept kenningu je dneska přežitej v tom původním slova smyslu, zní to spíš trochu parodicky, ale pokusíme se vyhnout nechtěným dvojsmyslům a spojením, které jsou příliš nejednoznačný nebo nepříliš vznosný, řekněme. Podívejme se nejdřív na ty originály, nebo na příklad pár originálů. Otevírám knihu úplně náhodně a vyberu pár kenningů. Takže
najdu nějakou hezkou strofu, nebo nějaký pěkný kenning. Ochránce vozů, Odin. Střelec ohňů dříků. To je válečník. Žerť dříků násad. To je taky bojovník. Posunu se někam dál. Vybereme nějaké pěkné. Týr, to znamená bůh. Kapuce Bildra, což je bůh helmy, tím pádem Odin, tím pádem bojovník, protože Bildr je Odin. Sněm mečů, bitva. A poslední příklad. Něco jako válnice mečů, opět bitva. To znamená, vidíme často, že ty kenningy se opravdu týkají popisu mužů nebo popisu bitev. Můj učitel Jiří Starý mě upozornil na to, že opravdu jako kenningy se stávají často spojení nebo ta témata, která jsou typická pro vznosnou skaldskou poezii. To znamená, objevují se ve všech, nebo ve většině skaldských básní. To znamená, že docházelo k největšímu zevšední toho tématu. A bylo potřeba to téma neustále opakovat jinými slovy. Proto my tady vidíme neustále prostě stovky kenningů na bitvy, stovky kenningů na válečníky. A zkusme se podívat, jaký kenningy bychom mohli vymyslet dneska. Jedním z témat, který se oslavuje, je samozřejmě štědrost, movitost. Typicky v raném středověku se oslavovalo to, že člověk nebo ten panovník, bohatý muž dává někomu prsteny, náramky, drahé oblečení, meče a podobně. Samozřejmě to dneska není úplně praxe, ale kdybychom to chtěli nějakým způsobem opravdu použít, tak bychom kenning druhého řádu mohli vytvořit zhruba jako dárce dotací nebo vlastník Boeingu. Případně, když bychom chtěli když bychom chtěli dát nějakou pozitivní mužskou ikonu místo například slova Bůh, tak bychom mohli říct něco třeba jako Armstrong Bentleyů. Když se posuneme dál k těm vojenským schopnostem nebo vojenským úspěchům válečníků, bojových panovníků, tak bychom museli asi v první řadě říct, že to dneska není úplně něco, za co bychom obdivovali státníky. Neobdivujeme státníky za jejich velitelské schopnosti, delegujeme na někoho jiného. Ale pokud bychom popustili úzdu své fantazie, tak bychom mohli říct něco jako zhouba Afgánců, například za raně středověkého Bříza Brně, což by byl bojovník, bychom mohli udělat něco jako Bříza Kevlaru. Kenning třetího řádu, to znamená dvojitý opis, tak bychom mohli říct něco jako pán Síkor Rotoru, kde Síkorka Rotoru je dron, nebo třeba vládce kopí Trysek, kde je to jako vládce Heimarsů, to znamená bojovník nebo kvalitní bojový vládce. Když bychom chtěli oslavit spanilost dívek, tak bychom v originálech pravděpodobně nejčastěji našli něco jako, použili bychom kenning používající jméno nějaké bohyně.
tak to samozřejmě dneska není úplně možný, ale mohli bychom použít třeba nějaké jméno nějaké slavné hvězdy nebo módní ikony. Mohli bychom říct třeba Madonna make-upu nebo Barbie storíček. Když bychom chtěli použít kenning 3. řádu, tak bychom se mohli bychom použít třeba, nebo mohli bychom říct třeba Pink díla chirurgů, to asi nepotřebuje žádný komentář. Další kapitola nebo další velká skupina kenningů oslavující, nebo je skupina oslavující politický vliv nebo politickou schopnost. A to je samozřejmě nevyčerpatelný zdroj dnešního světa, nebo dnešní svět nabízí nevyčerpatelné možnosti, takže bychom mohli říct něco jako vladař Bruselu, ale to zní vlastně i docela na středověcem. Pak bychom mohli třeba říct něco jako například euroskeptika bychom mohli nazvat nad eurem vítěz, odmítače migrace, něco jako ochránce hranic. Ve skutečnosti to je vlastně docela raně střední téma. Pokud bychom politika chtěli pochválit za jeho řečnické schopnosti, tak by to mohlo znít něco jako potírač opozic. Pokud bychom chtěli někoho zdiskreditovat, protistranu, pomocí kenningu, tak bychom v raném středověku použili asi slovo obr v tom kenningu. To samozřejmě dneska už nemá takový efekt, ale pokud bychom se o to pokusili, tak bychom mohli říct nebo použít jméno nějaké negativní osoby, nějakého negativního státníka z nedávné historie. Myslím, že není potřeba žádný komentář, protože najdeme každý někoho jiného. Pokud bychom to měli nějakým způsobem shrnout, tak je dneska hrozně těžký, samozřejmě nespadnout do toho, aby to neznělo jako nějaká parodie. Ale dává to dost jasnou vizi toho, jaká byla role skaldů v raném středověku. Jsou to prostě PR manažeři, kteří se snaží o kvalitní obrázek klienta. Jsou to velice dobře placený. Jsou to v podstatě lidi, kteří tvoří reklamu na objednávku. V té době samozřejmě nic jako jiná forma reklamy neexistuje, proto ten panovník prostě si najímá tyhle ty lidi, živí je, dává jim střechu nad hlavou a zásobuje je kvalitníma věcma. Víme z díla jednoho skalda, že ten jeden skald dostal od panovníka 4 meče za svou kariéru. A teď si musíme jako představit, nebo víme, že někteří jiní skaldi získali kompletní válečnou výstroj, něco, co by dneska prostě opravdu stálo jako miliony korun. A samozřejmě je taky důležitý, že ty skaldi vytvářejí nějaký negativní obraz o té politické konkurenci. Je to něco, co známe ve dnešním světě, taky je to všudy přítomný. Nicméně dneska to prostě delegujeme na nějaký PR agentury, zatímco v tom raném středověku za tohle byli zodpovědní lidi, kteří byli přímou součástí družin a jejich role teda byla vytvářet kvalitní obraz. Dělali to velice sofistikovanýma způsobama ve formě umění, který ten panovník platil, a to umění, to nejkvalitnější umění v podstatě žije dodnes a je publikovaný a my ho používáme jako zdroj informací o té době. Jsem celkem zvědav, jakou formu nebo jakou tvorbu zanecháme generaci příští a jestli příští generace bude používat naši propagandu jako zdroj informací o oficiální historii. To je pár mých poznámek. Děkuju a mějte pěkný den.